Oho, jsem vysokoškolák, už nebudu potřebovat maturitní vysvědčení. Můj první den na univerzitě, kež by se toho byl dožil můj otec. Ahoj! Jak dlouho jsi tam vzadu? 3 dny. Šprté! Homere, to není moc hezké. Máš, zase to pochopit. Jsou 2 druhy vysokoškoláků. Mazáci a bažanti. Dobré ráno a vítejte na přednášce z nukleární fyziky. Vidím zde mnoho nových tváří. Jak se říká, pryč se starým, sem s jádrem. A hned začneme s... Vidíte toho Magora? Spadly mu poznámky. Tak, a kdybyste chtěli, uspořádal bych po každé přednášce opakovací hodinu. Je to povinný? Ne. Tak mi polipte šos. Čau, Weiss. Tento protonový uchrychlovač ustabilizuje atom v jeho obalu a pochází... Promiňte, profesore Mozexone, ale já jsem pracoval v elektrárně 10 let a myslím, že vím, jak pracuje protonový urychlovač. Dobře, tak pojďte a ukažte nám to. Proč ne? Ukážu. Tudy, hoši. Díky, Homere. Homere, nikdo vás z té nehody neobvinuje, ale myslím, že by se vám hodilo nějaké doučování. Sám jsem vám vybral tyto obory. Jo, tohle kolo si vyhrál, děkane, ale válka ještě neskončila. Haló? Nazdar, děkane, seš pitomec. Homere, jste to vy? Je? Perfektní. Tak kluci, přesně za 3 vteřiny ho strhneme ze silnice. Počítáš s odporem vzduchu? Možná, co myslíš?